Nazdar. Je tady čas na čaj. Dnešní čas na čaj je 23:39. Škoda, že to není 32, to by bylo pěkný číslo. A pijeme černý čaj s mlíkem. Konečně máme čaj, času na čaj zase po dlouhé době. První zpráva je, že už mám úspěšně snědenou celou Lidl tašku. Trvalo to takhle dlouho proto, že já jsem nemocný a protože jsem nemocný, skoro nejím. Takže poslední věc, která zbývá dojíst, to tyhle ty bonbóny, ty zelený jsou fakt hnusný. Ale ty růžový jsou fakt dobrý. Takže těch tam prostě půlka zbude. Ale všechny semínka a mandle a ty věci už jsem úspěšně spořádal a byly výborný. Nestačil jsem si koupit další. Teďka jsou XXL týdny v Lidlu, takže nevím, jestli stihnu, protože budu v práci celou dobu, ale chci si jít koupit pizzu. Protože mít doma bednu pici je hodně praktický, jsem zjistil teďka. Protože pizza je asi jediná věc. Protože jak to je uzonky a jako skoro tam není v tom nic skoro, tak mě to trvá 3 minuty udělat v mikrovlnce a pak to celý sním, protože je tam toho málo. Je to jako jedna z mála věcí, které jako jsem schopný sníst celý. Tak ještě si můžu dělat toasty, to je v podstatě jako asi kaloricky úplně to samé. Věc. Co to bylo teďka za jako předěl? No to je jedno. Zajímavá věc. Byl jsem na Lego filmu a to je taky to zajímavá věc, ale druhá zajímavá věc z toho je. To byl 3D film. A já mám 3D brýle z Premiere Cinemas, takovýhle. Vidíte nějaký DC, co si prostě. Jo. A říkám, mám 3D brýle, nebudu si kupovat nový 3D brýle. Ale pak jsem si vzal sebou a říkám, ale co když? Oni mají jiný 3D a ty nebudou fungovat. Tak jsem se ptal, kolik ty 3D brýle stojí a oni říkali, že 15 korun. Říkám, tak za 15 korun, tak to si koupím nový, to je jedno. A koupil jsem si Cinemasy ty 3D brýle. A ty jsou tak hrozně moc hezčí. Protože si se na to podívejte, to je takový rozdíl. Takže ode dneška jako nosím na 3D filmy tyhle brýle, protože jsou výrazně hezčí a lepší. A tyhle ty se fakt jakože rozpadají a jako dost. Takže to je jenom poznámka, prostě ve Slovanském domě mají fakt pěkný 3D brýle. A nevypadají teda jako 3D brýle, vypadají jako normální brýle, ale to je jedno. A Lego film. Krom toho jsem furt nemocnej, už to není tak moc vidět, ale když jsem šel ven na Lego film, tak jsem byl hodně nemocnej, očividně. Já když jako sedím doma a válím se, je to v pohodě všechno, prostě klídeček a takhle. A vylezu ven, prostě začnu se s někým bavit a prostě záchvaty kašle co 10 minut, hrozný. A takže proto ještě jako pořád prostě nenatáčím pořádně a takhle, protože to prostě nejde. Navíc teďka mám prostě tunu práce a začala škola. A Lego film byl hrozně super. Naprosto nechápu, co si z toho odnesou jako děti, ale jako, nevím, jim asi stačí málo. Jakože těm jako fakt dětem, jako malým dětem. Nejspíš stačí málo. Takže jim jakoby stačí ta povrchová část toho humoru, co tam je. Ale prostě tam je takových totálně nejlepších hlášek prostě a referencí a úplně všeho, co prostě, no prostě na to běžte, jako ani vám v podstatě nemůžu nic prozradit, prostě všechno samozřejmě dopadne dobře, ale jsou tam věci, prostě Batman je tak nejlepší postava si do toho filmu. A potom prostě je tam takový pirát, hrozně hustej. A pak je tam takový plot twist, co prostě člověk vůbec nečeká, že se stane. A konec je úplně nejlepší. A písničky, celý soundtrack prostě. Hlavní písnička celého toho filmu, prostě, kterou, když si to najdete, až to uvidíte, tak budete vědět, o čem mluvím. Tak je úplně nejlepší. Jako do té míry, že já jsem jako tancoval v kině, vždycky, když to hráli. A jestli někdo vám říkal, že Lego film je špatný, tak lže. Protože Lego film je fakt dobrý. Lego film je fakt dobrý. 11 bodů z 10, prostě 6 hvězdíček a tak dále. Totál nejlepší, šel bych na to znova.
Prostě 11 z 10 would watch again, jak bych si řekl na Redditu. Takže běžte na Lego film, fakt jakože na to běžte. Někdo mi jde nahoru. Mě vyrušit určitě. Fakt na to běžte. Je to fakt dobrý. Jakože já jsem se smál fakt skoro celou dobu. Nepamatuji si, že by tam byl jediný špatný vtip. Prostě total best ever, běžte na to. Jsou tam vtipy přesně pro vás. Prostě pokud, ne teda, přesně pro vás, pokud vám je tak jakože asi od 18 vejš, pak si myslím, že to pochopíte. Ne protože jste starý, ale protože jste vyrůstali v té správné době. A čaj. Takže Lego film, běžte na to, ideálně hned. Teďka jsem sledoval hrozně moc filmů, protože jsem furt doma, nemám co dělat. Viděl jsem Mortal Instruments, City of Bones, já si koukám na všechno v angličtině. A je to fakt špatný. Jakože já jsem ten film měl puštěný na druhé obrazovce a totálně jsem se na něj nedíval, protože byl fakt tak hrozně nudný. Že jsem u toho hrál Guild Wars a rozkomával jsem Lion's Arch. A to jako totálně jsem to nesledoval, protože to je taková blbost. Ale beatlo to Twilight v tom, že to jako neříkám, že Twilight je totálně špatný, ale je. Teda ty filmy. Aspoň se mi moc nelíbily. Ale aspoň v Twilight ta hlavní dvojice. Protože tady je úplně to samé. Taky máte prostě holku a pak máte týpka, který je kamarád a miluje jí a ona to neví. A on se o ní úplně nejvíc vždycky stará. A to hraje Nathan Smith, což teda nevím, proč ho takhle obsadili do takovéhle role. A pak je tam samozřejmě týpek, který je si totál nebezpečný prostě a divnej a hloupý a vůbec. A co jsem pochopil, tak to mělo být jako původně, když to někdo psal, tak měl prostě jako Draco Malfoy, to byla nějaká fanfikce. Jo, tak tenhle samozřejmě. A takže ten nebezpečný typ, do kterého ona se zamiluje. No a teďka pozor, ten bonus. Ona se ukáže, že je to její bratr. A my se tam předtím líbali. Takže máme incest. Porazili jsme Twilight. Fakt. To nasadilo zase laťku. Jako. No, takže to je fakt špatný film. Nedivím se, že se to jako lidem nelíbilo, ani holkám a tak. Co jsem pochopil, že jako to byl fakt propadák. Protože je to fakt špatný. A když se na to ani na Twilight se dá koukat. Jakože Twilight je jako film, na který se můžete koukat, protože tam je prostě, je to zajímavý. Jako je to, ale je to zajímavý. Tenhle ten film nebyl zajímavý, jako ani trochu. No. Pak jsem se díval na Čarodějova učně, to je fakt dobrý film. Jakože, no ne, není to fakt dobrý film, není to špatný film. To mě překvapilo mile. A je tam Alfred Molina a je tam hrozně hustý. Takže, kdybyste neměli něco dělat, tak se na to koukněte. Co jsem všechno sledoval? Já se s vámi podívám tady na svůj seznam věcí, co jsem sledoval. Jel jsem celý Back to the Future, maraton, ale to už je díl. Takže jsem konečně viděl 3, toto taky trvalo. Viděl jsem Supermana, viděl jsem oba Thory. Thor je fakt dobrý, jednička, ne, ten příběh je takový, ale ty akční scény jsou super a Loki je super. A ve dvojce je Loki úplně borec, se mi to líbilo. A Gatsby mě moc nenadchnul, to bylo takový a to jsem to zase tak neviděl. Viděl jsem R.I.P.D., to taky bylo taky o ničem. A no dobře, tím asi jsem toho zase neviděl tolik. Tady mám na seznamu ještě Narny, že se na ní podívám. Tu jakože úplně poslední. Jsem ani nevěděl, že byl 3. Narnia film, nějak mě to takhle přešlo, očividně. Tak to asi nebylo nic moc. Jen bych o tom věděl. Co jsem chtěl? Teď jsem si díval na seznam a říkám, něco nutně potřebuju říct. Jo. Mluvili jsme na Pragáči, když jsme měli live podcast, o Stargate fanfilmech českých, na kterých já jsem vyrůstal. A zjistil jsem, že se ještě pořád dají stáhnout. Takže vám dodám odkaz, podívejte se na to.
je to prostě věc, jako kvůli který jsem se rozhodnul točit filmy, když jsem byl malý. Protože jako na dnešní poměry je to hrozně zastaralý. Ale v té době prostě těch x let zpátky, a to je jakože hodně let zpátky, to je jako, to točili lidi z GateConu, když já jsem ještě nejezdil na FF. Že to je třeba 7, 8, 9 let. Tak v té době to bylo hrozně hustý ty efekty, co tam jsou. A asi ten způsob, jaký to udělali, a bylo to strašně vtipný. Takže úplně nevím, jestli jako vám to v dnešní době bude připadat vtipný, ale tenkrát to bylo hrozně hustý. A proč se to dá stáhnout? Takže dám odkaz na jejich stránky, a to můžete stáhnout. Taky jsem vám úplně zapomněl říct, že jsem úspěšně prošel do letního semestru, takže ještě stále jsem vysokoškolák a mám hroznou tunu úplně pitomých předmětů. Nevím, co budu fakt dělat. A to se toho takhle bývá. No, takže to byl další úspěch tohoto týdne, no, v téhle předchozích různých týdnů. Už je tady. Když tohle je tak zajímavý díl. Obrázky jste viděli. Já teď vždycky zapomenu vám něco říct. A pak zapomenu, že jsem vám to zapomněl říct. To vám to stejně neřeknu. Se nedívám jako na svůj batoh, jestli tam něco není. Ale ne, já se teďka jako většinou dnu jenom válím doma s tabletem. A koukám na sitcomy. Dharma a Greg je fakt dobrý sitcom. Má špatný díly, ale pak má fakt jako dobrý díly. Takže když nebudete mít co dělat doma, pokud se vám to stává, tak se dívejte na Dharma a Grega. Já si až budu starý, jak budu začít chodit do školy. Takže se nebudu moc dívat na sitcomy. Ale hrál jsem teďka posledních pár dní Guild Wars 2, hrozně moc. Hraju na Aura's Glade, tam gestuju, protože teďka nemám peníze na ten transfer, který je úplně šíleně drahý. To jsem jako moc nepochopil proč. To stojí tolik peněz. A jmenuji se Akácie, jsem slečna hunterka Silvary a píše se to Acaci, protože všechno ostatní verze toho jména už byly zabrány. Všech různých dalších jmén. Takže je to s někým i na konci. Takže si mě můžete zkusit najít a zahrát si se mnou třeba někdy. A teďka jsem prozkoumával věci a tak pak jsem konečně zase spustil svůj quest příběhový. A já jsem teď na nějakém levelu byl asi jako 25, 26, 27, 20, takhle nějak. A prozkoumával jsem všechno a prozkoumal jsem si teďka celý Lion's Arch, je to tam hrozně super, některé ty věci. A pak jsem jako začal své story zase znova, protože já když jsem posledně hrál story, tak se mi seklo a byl tam nějaký bug, že prostě se nedalo mluvit s nějakým NPCčkem a totálně to bylo pokažený. A teď je to opravený. A zjistil jsem, že to story jako ujde, ale je z něho hrozně moc expů. Takže úplně takhle leveluju hrozně moc. A začal jsem teďka craftit. Hodně. No, ale ke Guild Wars jsem chtěl říct jednu věc, a to, že když jsem v nějakém videu, asi 3 videa, 4 videa zpátky, říkal, že jsem zkoušel hrát Warcraft a fakt mě to totálně, jako Vovko, a fakt mě to totálně nebavilo. A že mi to přijde, jako teďka, když to porovnám s Guild Wars 2, který jako hraju hodně, že mi to přijde fakt špatný. A že prostě Guild Wars prostě mají lepší, jsou lepší Vovko než Vovko. Nebo nevím, jako asi se tam dá dělat spousta věcí, Zorka to třeba očividně baví, protože nám pořád posílá nějaký screenshoty. Ale prostě já jsem to zapnul a s tou mojí postavu na nějakým 20. x levelu, prostě kouzelníkem, na který mám spoustu goldů a prostě všeho, jsem hrál hodinu a fakt mě to nebavilo. Jakože probíháte prostě s mapou a nic se neděje, jako zajímavýho. A musíte běhat zpátky ke quest giverům něco řešit. Zatímco prostě v Guild Wars, když probíhám mapou, tak se permanentně něco děje a můžu se zapojovat do věcí a objevovat věci a takhle. A prostě to má smysl. Jo. No, ale proč to říkám je, že mi tam někdo komentoval, já jsem se s ním pak o tom hádal v komentářích, že no přece takové věci ale nemám říkat, protože co když si na to tady koukají jako lidi, co mají rádi Vovko a nemají rádi Guild Wars a jako se mnou nebudou souhlasit, tak si ten názor mám jako nechat pro sebe. Aha, to je fakt super názor, jako úplně ultra. Možná, a já jsem to tam i psal v těch komentářů, bych jako použil tuto stejnou strategii a nedíval bych se na videa, se kterýma nesouhlasím. Jo.
Ne, prostě já nevím. Tohle jsou moje videa v první řadě, který já si točím jako pro sebe v první řadě. Abych jako měl pocit, že něco tvořím, protože mám potřebu takovouhle. Jo, jsem prostě na tom závislý nějakým způsobem. A v druhé řadě jsou to videa, které jsou upřímný a ve kterých si na nic nehraju a ve kterých lidi, co sledují třeba mají jiné věci, nebo třeba mě potkají na akcích a takhle, tak můžou mít nějaký jakoby vhled, takovýhle jako čtvercový okno do mýho života a toho, jaká jsem normální osoba. A přesně z tohohle důvodu si nebudu cenzurovat názory, nebo to, co vám chci říct, pro boha. Co to je za logiku? Jako já nejsem kritik her, pro boha, samozřejmě. Ale kdybych byl, tak tohle by byla úplná blbost. Přece si nemůžu já věci, které říkám, upravovat podle toho, kdo se na mě kouká. To bych nemohl říkat nic. Jako to, že se občas trefím do toho, jako s čím souhlasíte, jako sice fajn, ale předpokládám, že jako těch asi 800 lidí, co třeba sleduje ty videa, tak jakože všech 800 se mnou jako ve všem nesouhlasí. A jako kdybych, já nevím, to bych nemohl říkat nic. Co to dává jako za smysl? Ty se mnou nesouhlasíte, tak jako super, no tak jestli s tím máte takový problém, že je potřeba mi to psát, tak jako možná bych se na ty videa přestal koukat a našel bych si někoho, s kým souhlasím a koukal bych se na něj. Třeba. Takový návrh, jo. Takže nikomu se neomlouvám a opravdu si myslím, že prostě Guild Wars jsou zábavnější hra pro mě. Nevím, jak pro vás. Vím, že prostě Zorka to baví, mě to nebaví. Ale jsou lidi, kteří to baví a já jim to neberu. Mě to taky bavívalo, když jsem byl mladší. Ale už mě to nebaví, teďka mě baví Guild Wars a hraju Guild Wars. Prostě a myslím si, že je to lepší hra prostě pro mě, z mýho pohledu. Věci, které se tam dějou, jako mě baví výrazně víc. Takže, trada, jako vaše smůla. No, tak, to jsem chtěl říct. Protože mi to fakt jako naštvalo. Protože to je fakt hloupý názor. Že prostě by se lidi měli nějak jako cenzurovat v tomhletom ohledu. Jako, halo. To je tak asi všechno. Já budu teďka následující 4 dny dělat zvuk na Gastrofestu v Praze, v pavilonu B v Křižíkově, takže jestli z nějakého důvodu třeba jdete s rodičema nebo sami na výstaviště, na prostě veletrh jídla, tak mě tam možná potkáte, protože tam budu dělat zvuk. No. A jinak všechny ostatní projekty a věci a vůbec tak teďka tak trošku jako stagnujou, protože jsem nemocnej a nemám totálně energii cokoliv dělat, tak už bývá. Takže doufám, že třeba od příštího týdne se to trošku zmůže. A Assassin má pořád moji Ironman masku a nebyl jí ještě furt schopný vrátit a já ji to nehrotím, já ji moc nepotřebuju. Zvláště teďka, jak jsem nemocný, nikam nejezdím. Tímto pozdravuju všechny, co budou v Hradci na turné LP Warmapu a omlouvám se, že tam nebudu. Já mám celkem pocit, že to je možná zítra, nebo když se na to díváte ve čtvrtek, tak je to dneska. Jo, díváte se na to ve čtvrtek, protože za 2 minuty je půlnoc. Každopádně jsem tam měl být, ale nebudu tam, protože jsem v práci a jsem nemocnej. Takže tím se vám omlouvám, je mi to líto. Ale prostě Hradec se nepovede, je to škoda. Chtěl jsem tam být a nevyšlo to. Snad někdy jindy. Jo, a Ostrava, to už jsem asi zmiňoval, předpokládám. Někdy, snad, doufám. Minule. Jo, jasně, protože jsem ukazoval hrnky a tak vůbec. Tak jo. Takhle nějak vypadá čas na čaj, když jsem prostě nemocný a unavený a vůbec. Za ručně jsem zapomněl milion věcí. To se musí nějak přežít. Takže se asi mějte. A nespomeňte, že čas na čaj není tady, protože tam už je jenom spousta těch zelených bombónů, co jsou fakt hnusný. Ani tady. Teďka už dát ale tuplem ne.
Ani tady, to už je vypitý. Došel mi džus, jsem z toho smutný. Potřebuji víc džusu. Ještě víc džusu. Nutně. Ani tady. Počkat, když se takhle na vás podívám, tak jako to hnedka úplně nabírá jiný rozměr. Tak bohužel. Můžete to zkusit vy, ale jestli teďka. Jsem víc 3D, třeba jo. Když vlastně ne, jste museli mít 2 kamery. No, ten efekt asi úplně jako nevychází. Každopádně, jak si můžete přečíst na úžasném tričku, který jsem dostal od Evy Holakovský, nebo jak se. Proč nemůžete mít přezdívky lidi? To je výrazně jednodušší. Protože jména a příjmení jsou hrozně dlouhý. Proto mám rád přezdívky, protože přezdívky jsou krátké. Tak jak se můžete dozvědět na úžasném triku, který jsem dostal od ní, tak čas na čaj je tady. V srdci. Vždycky s vámi. A bude tam i do příštího videa, který bude někdy. Čau.